Dobrý večer, diváci Tišnovské televize. Dovolte mi, abych vás přivítal u nového formátu, u nového pořadu, který by od dnešního dne, zhruba každý měsíc, měl být na obrazovkách Tišnovské televize. Tento nový pořad se bude jmenovat Otázky na radnici a jeho účelem je poskytnout vám prostor k tomu, abyste jednak volných zástupců se mohli ptát na to, co vás zajímá ve městě, ale samozřejmě také pracovníků radnice, vedoucích odborů a podobně. Tu možnost zahájit tento pořad jsem dostal v prvním jeho vydání já. Následovat by měli pravděpodobně kolegové z rady a pak následně i zaměstnanci úřadu. Předpokládám, že bude i možnost, a ta Tišnovská televize vám ji bezesporu umožní, abyste si také své hosty vybírali do tohoto pořadu a mohli diskutovat to, co vás v tu aktuální dobu v dění našeho města zajímá. Pondělní zastupitelstvo, pokud měli diváci Tišnovské televize ten čas a sledovali ho na internetu, případně se účastnili, tak si povšimli toho, že bylo především velice dlouhé. To bylo takový základní rys tohoto zastupitelstva. Bylo to z několika důvodů, a to především z těch, že se projednávaly poměrně důležité záležitosti. Tou hlavní, to byl i v podstatě nosný bod programu zastupitelstva, byla diskuze o tom, zda město Tišnov se bude účastnit některé z místních akčních skupin, což je projekt Evropské unie. Je to, řekněme, taková budoucí cesta, co se týká spolupráce v rámci regionů, v rámci občanských iniciativ, v rámci podnikatelských subjektů a samosprávy na určitém území. Předpokládá se, že to bude jedna z možných cest, jak se budou do území dostávat peníze z prostředků Evropské unie, řekněme takové částečné nahrazení regionálních operačních programů. Město Tišnov bylo v této pozici, řekněme, před volbou, zda se připojit k místní iniciativě, místní akční skupině Brána Vysočiny, což je aktivita lidí z Tišnova a nejbližšího okolí, kteří vyvíjí snahu, aby ta místní akční skupina byla spíše lokálního charakteru. A druhá varianta, před kterou stálo zastupitelstvo města, byl výběr vstupu do větší místní akční skupiny Brány Brněnska, což je projekt společný velkých měst, jako je Kuřim, Rosice a pravděpodobně také Ivančice. To zastupitelstvo bylo bouřlivé, jak jsem řekl. Ten bod se projednával velice dlouho. Zastupitelstvo nakonec rozhodlo, mohu díky o tom, že stoupí do alespoň jedné z těch místních akčních skupin, zvolilo tu menší. Myslím si, že to byl dobrý krok, že rozhodnutí, které by znamenalo nevstoupit ani do jedné, ani do druhé, by bylo rozhodnutím špatným z hlediska budoucích možností pro město a obyvatele města, občanská sdružení a podnikatelské subjekty. Takže toto bylo hlavní téma. Dále se diskutovala například změna vyhlášky o daní z nemovitosti. To je téma spíše politického charakteru. V rámci zastupitelstva proběhla poměrně také bouřlivá diskuze o tom, zda v této době, kdy vláda poměrně nešetrně přenáší některé záležitosti na občany, především tím, že zvyšuje neustále jejich finanční zátěž prostřednictvím různých přímých či nepřímých daní, jestli by město mělo být to, které ještě dále více zatěžuje v uvozovkách peněženky občanů. My jsme již zhruba před 3-4 roky měli možnost tuto daň zvýšit. Rozhodli jsme se, že skokově toto neuděláme. Nicméně došli jsme nyní do chvíle, kdy rozpočet města, vzhledem k tomu, že investice je potřeba stále více, je poměrně napjatý, co se týče příjmové stránky. A i stát nakonec tlačí na města, aby maximálním způsobem využívali ty svoje lokální možnosti na výběr daně. My jsme se proto rozhodli mírným způsobem navýšit daň z nemovitosti. Není to žádným výrazným způsobem takovým, kterým bychom se vymykali z toho, co je obvyklé. My jsme zvolili tu cestu, že jsme v podstatě srovnali tu úroveň té daně stejně tak, jak mají stejně velké obce nebo města v rámci našeho okresu, to je Kuřim sousední, Ivančice, opět Rosice.
To bylo jedno z dalších témat. Dále jsme přijímali poměrně velké množství dotací. Město Tišnov se začíná, řekněme, rozjíždět, co se týká především dotací ve vztahu k Jihomoravskému kraji, ať to jsou dotace na podporu hospodaření v lesích, ať jsou to dotace, které jsme dostali na opět i letos na podporu jednotky sboru dobrovolných hasičů a podobně. Přiznávám, že to jednání s investorem, s firmou Enbral, teď je trošičku méně intenzivní. A to především z toho důvodu, že ty hlavní kroky, které byly požadovány po městě Tišnově, to jest kroky spojené především s řešením dopravní situace na té křižovatce u Pily, ty již proběhly. My ještě dolaďujeme některé detaily tak, aby ta křižovatka byla maximálním způsobem, respektive aby jsme využili tu situaci k tomu a tu křižovatku, která je značně nepřehledná, to jistě každý z diváků televize, který tam projíždí, tak ví. Chceme maximálním způsobem zpřehlednit, udělat ji více bezpečnou, více jednodušší, řekněme. Takže to nějakým způsobem proběhlo. Tak, jak jsem měl možnost s investorem v poslední době částečně komunikovat, tak ten celý projekt je ve fázi územního rozhodnutí. To již bylo stavebním úřadem vydáno, ale tak, jak bylo očekáváno, tak bylo proti tomuto odvolání podáno. Proti tomuto rozhodnutí podáno odvolání, které v současné době vyřizuje nadřízený orgán, což je Jihomoravský kraj, a ani já, ani investor nemáme v současné době informaci o tom, jakým způsobem toto odvolání bude vyřízeno, zda bude zamítnuto, či vráceno k projednání zpět na místní stavební úřad. Každopádně situace je taková, že dle mých informací smlouva s tím obchodním řetězcem, o kterém se mluví, že by měl být tím hlavním prodejním místem, tak je prý podepsána s předpokladem zahájení provozu v roce 2013. My budeme teď ještě s investorem jednat, takže jakmile budeme mít bližší informace, především informace, které se budou týkat konkrétních termínů zahájení či nezahájení provozu, tak budeme prostřednictvím Tišnovské televize a internetu či Tišnovských novin občany města informovat. Tak samozřejmě tato kauza, která se dotkla zřejmě nás všech, je poměrně nepříjemná, především nebezpečná. Já jsem rád, že Jihomoravský kraj zareagoval jako jeden z mála krajů a zřídil určitá konkrétní místa, kde dochází k bezplatnému kontrolování alkoholu pro všechny občany Jihomoravského kraje. To znamená, že opravdu pokud máte doma nějaký alkohol, jehož původ se vám může zdát podezřelý, nebo prostě máte jakýkoliv strach o to, že by mohl být s tím závadným obsahem, je možné na stránkách Jihomoravského kraje, případně na stránkách města, kde jsou zveřejněny veškeré odkazy, najít adresář asi tuším 7 míst, kde dochází k bezplatnému testování. Jsou to jak některé soukromé laboratoře, tak je to například Mendelova univerzita, je to například Masarykova univerzita, která v areálu kampusu brněnského provádí bezplatné testování. Stejně tak chemicko-technologická fakulta Vysokého učení technického provádí zdarma pro občany Jihomoravského kraje testování jejich domácích či jiných lihovin, které přinesou a prověří si tu bezpečnost. Takže se nebojte, pokud něco takového máte a chcete si alkohol prověřit, tak samozřejmě ta možnost je. Já věřím, že to opatření brzy skončí a celá situace se zase dostane do těch běžných mezí, ale uvidíme. I my na městě sledujeme bedlivě veškerá rozhodnutí ministerstva zdravotnictví, dokonce i po dohodě s vedoucí odboru živnostenského jsme zvýšili kontroly ve městě Tišnově, zda je toto nařízení dodržováno i ve spolupráci s policií, takže ze strany města si myslím, že ta věc funguje tak, jak má.
Ta funkce inspektora veřejného pořádku, já osobně si myslím, že do města přinesla určité zlepšení. Ty jeho pravomoce jsou samozřejmě omezené. Na druhou stranu si myslím, že pokryly ty hlavní problémy, které jsme měli, a to se týká především parkování, respektive špatného nebo nevhodného parkování v té centrální části města. Částečně se mu podařilo, i když na to slýchám poměrně ještě hodně připomínek, nějakým způsobem komunikovat s majiteli psů, tak, aby byla dodržována i vyhláška, která se týká psů, a nebylo to, co je vlastně tím hlavním problémem, a neustále znečišťováno veřejné prostranství. Stejně tak se nám určitým způsobem i ve spolupráci nebo díky vyhlášce, kterou město přijalo, podařilo některá místa, která byla problematická, co se týká shromažďování určitých osob, rušení veřejného pořádku, podařilo omezit. Samozřejmě je potřeba si uvědomit, že problém je především v tom, že inspektor veřejného pořádku je pouze úředníkem, není to orgán, není řízen zákonem ani o policii, ani o městské policii, tudíž ty jeho pravomoce jsou poměrně omezené, zejména z hlediska vymáhání nebo té represivnější činnosti. Když dojde k tomu, že řeší ten konkrétní problém, je to spíše i na dobrovolnosti a spolupráci občanů. A je samozřejmě ten člověk sám, je vázán nějakou úřední dobou, přestože my se snažíme podle toho, jak jsou různé akce v Tišnově, kulturní, sportovní, podle toho, jaké máme ohlasy od občanů, tak se snažíme tu jeho pracovní dobu uspůsobovat tak, aby samozřejmě mohl působit například na Mátkově nebo nárazově i v nočních hodinách. Ale znovu říkám, je problém v tom, že ten člověk je jeden, my zvažujeme, bychom to chtěli koncem roku vyhodnotit, pokud se nám ta věc podaří vyhodnotit tak, že ten závěr bude pro nás nebo pro město dobrý, tak budeme zvažovat o navýšení počtu, řekněme, o dalšího inspektora. Stejně tak si pohráváme s myšlenkou, že by se ten statut, který on nyní má, řekněme, trochu zlepšil a v Tišnově by byla zřízena městská policie, nikoli v tom rozsahu, jak známe z Brna, ale v podstatě, že ten člověk, který dnes funguje, pracuje s poměrně malými náklady, by se nejmenoval inspektor veřejného pořádku, jmenoval by se městský policista, samozřejmě i ty jeho pravomoce, to, co může dělat, tak to, co může vyžadovat po občanech, by byly samozřejmě na úplně jiné úrovni. A pro město v tom konečném důsledku věřím, že by ta situace byla mnohem výhodnější. Otázka na investice je poměrně dobrá, protože to je to hlavní téma, které každý rok samozřejmě hýbe městem. Je dobré ji zmínit, zvláště v době, kdy vzniká městský rozpočet na příští rok. Já jsem to zmínil už ve slově starosty. Bylo by dobré, aby občané, pokud mají opravdu nějaký horký tip na to, co by se mělo ve městě investovat, tak veškeré připomínky, ať jsou jakékoliv, uvítáme. Nejlépe elektronicky samozřejmě. Z těch investic teď se dokončují hlavní investice, které městem žily nebo kterými město žilo, a to je především rekonstrukce bývalých jeslí na ulici Rigrova. Tam nám došlo k mírnému zdržení, protože během stavebních prací došlo ještě k nějakým úpravám toho původního statického posudku. Ten objekt byl v daleko horším stavu, než jsme všichni předpokládali. Dokončili jsme opravu sociálních zařízení na ulici, na mateřské školce Horova. Finišujeme teďka s zahradními úpravami na Humpolce. Určitě jste si všimli, že již začaly stavební práce na ulici Nerudova. Ještě nás čeká teď poměrně zajímavá akce, a ta se týká hotelu Květnice. Budeme vyměňovat okna po dohodě s památkáři z té přední části hotelu. Tam teda musím trošičku zmínit, že i mě se dotklo to, co jsme všichni měli možnost vidět nedávno v jedné nejmenované televizi ve vztahu k té investici, kterou připravujeme, která není malá. Mně připadá trošičku smutné, že nájemce se chová tak, jak se chová ve vztahu k městu. Budu to s ním chtít řešit. Myslím si, že to vytváří dobré podmínky k naší další spolupráci.
Takže těch investic je mnoho, ale je to především o investicích na příští rok. Jak jsem řekl, hodně zaznívá názory na to, jak by se mělo opravovat koupaliště, zda ano či ne. I tam uvažujeme samozřejmě o poměrně výrazné změně, kterou jsem již několikrát zmínil, která by teoreticky mohla začít být realizována ještě v letošním roce, pokud vydrží počasí. Ale je to opravdu mnoho a věřím, že mnoho dalších typů jsou občané města schopni nám, voleným zástupcům, předložit. Vizuální styl, to je téma, které Tišnovem také po určitou dobu se tak nějak šířilo, žilo v Tišnově. Je pravda, že ten stav je teď takový, že můžou mít někteří pocit, že ta problematika trochu usla. Není tomu tak, tam byly poměrně dlouhá jednání s autorkami toho návrhu, tak aby byly ošetřeny veškeré práva, jak práva města, tak práva těch autorů, především s výhledem do budoucna. My jsme hodně konzultovali tu záležitost s Kuřimí, kteří v podstatě to logo zaváděli od trošičku dříve než my a měli mnoho zkušeností právě z toho, jak koncipovat tu smlouvu o užití toho díla a měli tam pár věcí, na které nás upozornili, že oni sami je nedotáhli zcela do konce, takže tam se to trochu protáhlo. V současné době je zpracováván v podstatě celý manuál grafický, je postupně odevzdáván, teď jsme zhruba někde ve čtvrtině, co se týká věcí. Ten grafický manuál se skládá jak z toho samotného loga, tak z grafických návrhů podoby tiskovin města, orientačních systémů. Zadali jsme dokonce zpracování nové podoby Tišnovských novin. Já předpokládám, že zhruba do konce tohoto roku již by měly ty první aplikace být viditelné v reále. Od nového roku i v podstatě v podobě nových Tišnovských novin. Nicméně to logo samotné jako takové je již smluvně ošetřeno a v podstatě už teď dochází k jeho postupnému zavádění. Je to i z důvodu ekonomických, zcela logicky, pokud existují ještě staré materiály, které jsou s původním znakem města, který bude dále zachován, samozřejmě pouze používám při těch slavnostnějších případech, tak je zcela logické v této ekonomické situaci napřed dopotřebovat, řekněme, ty staré materiály a pak postupně zavádět materiály nové.